Nazár, že je Patrágon, vítám vás u 7. dílu z Warhammer 3 za Grimgorovy tvrdáky. Já vás opět vítám u dalšího dílu, pokud jste slyšeli, jsem trošku nakřápnutej, tak se omlouvám, ale musíme to společně přežít. Máme tu bitvu proti Dolganům, které jsme už 25krát porazili, srovnali se zemí a vyprovodili je z tohoto světa, ale jak vidíte, opět jsou mezi námi. Je to neskutečná přesila, máme posádkové sídlo, máme tady orčí válečníky, máme tady orčí borce, nějaký střelce, plus ještě goblinní vlčí jezdce. Takže se pokusíme, když už nevyhrajeme, tak alespoň udělat co největší ztráty. Jdeme na to. Hned jak to odbojujeme, tak si řekneme, co se v minulém díle odehrálo. A samozřejmě děkuju všem, co se na tuhle sérii dívají a kterým se tahle série líbí. Dělá mi to obrovskou radost. Karon z krvavého honu. Tak pojď na to ty, Karone. Já ti ukážu, hele, jak se káruje. A ještě k tomu na krvavém honu. Ta bitva o Žulové hřeby. Pokud tohleto město ztratíme, tak tam, když tak skočíme s tou armádou, která porazila jeden národ. Pokud jste nevěděli, můžete typovat, ale pokud víte, tak nemusím tady dělat žádný drahoty. Teď je otázka, z jaký strany budeme chtít panstvo. Tohle bude docela průser. Bylo by dobrý ty jednotky tady nějak zatrasit a nějak je tady udržet. Záleží, jestli to k něčemu bude nebo ne. Já zkusím teda dát střelce sem. Sem dá taky střelce. Mezitím uzavřít to i zde. Takže máme tady dvě jednotky, necháme tady jedny ty borce. A zbytek jedině dát sem na tu druhou stranu, ale jedině, že bychom to tady zatarasili. To by nemusel být taky špatný nápad. Že bychom to takhle uzavřeli. Sem bychom potom teda udělali nějakou tu barikádu. Tebe si dáme sem, projedeme dozadu. Kde máme ještě střelce? Tady máme střelce, hele. Budete to muset fakt kropit. Aby jsme uspěli. A my máme tak málo střelců, sakra. Jedny. Jo, tady jsou ještě jedny. Dobře. Takže půjdeme sem. Tebe dáme tady dozadu. Já si myslím, že ale bohužel to nestihnu. Abych to tady zadělal. No uvidíme. Možná dělám blbost, možná bych to takhle neměl udělat, ale mě to nedá a já to chci takhle zkusit. Takže vy budete střílet jak maniaci. Třeba bych okamžitě 400. Mně se docela tady to zalíbilo, tady ta past. Je tam kletba plošná, rychlost -15%, útok zblízka -15%. Já myslím, že tohleto je jedna z hodně dobrých barikád. Samozřejmě máte tady odolnost vůči střelám, máte tady základní zranění, jakoby zbraní plus 15% plus velení. To taky není špatný, ovlivňuje vlastní a spojenecké jednotky, to možná tam taky dáme. Teď by bylo dobrý, kdyby do mě šli teda. Máme 400? Máme. Hele, já to tam zkusím dát, jak jsme na to zvyklí. Ty mezi tím teda začneš střílet. A vy už to kropte, hele, vy už to kropte. Pojď, začni střílet. Krop to, tady jsou ty maroderští bersekři, což je hodně silná jednotka. Dobrý. Stáhni se dozadu. A začněte střílet, co tady ta strana? Jen tady zůstaň, chlapáku. Tak, už to začíná, běžte do nich. A my tady máme strašně málo jednotek. Ale potřebujeme sem další. Okamžitě začni střílet. Ty to tamhle do nich naper, dozad. Potřebujeme si jednu stranu alespoň trošku ulehčit. Běž do nich.
Přisuňce. Jak to vypadá? Vypadá to docela slibně. Furt si myslím ale, že nevyhrajem. Což bych si měl věřit, sakra, ale... Nelíbí se mi tady to vůbec. Tak, dozadu, okamžitě dozadu, vy střílejte, hele. Střílejte, co můžete. Tak, do nich. Krásný charge. Moc pěkný. Okamžitě se stáhněl se dozadu. Já si to zpomalím. Můžeme někde něco udělat? Tím, že mi to tady zabrali, tak bohužel nemůžeme vůbec nic. Jedině sem dá další věžku, jestli tam dokáže něco udělat. Jeďte pryč. Začněte střílet laskavě. Začni střílet laskavě. A ty se pokus taky střílet. Dělej. Pokračujeme dál, další charge. Já jsem to dal hodně zpomaleně, já si říkám, proč nejedou, proč jsou tak pomalí. Krásná práce. Okamžitě se stáhni. Tohle je prohraný. Jednoznačně je tohle prohraný, protože to naši nezvládají. Tak, zkus to tamhle naprát do nich. Na ty marodéry, ty by mohly padnout rychle. Já jsem to tady blbě vymyslel. Tak, jeď. Jeď pryč. Nechoď do zádu, prosím tě, nechoď. Ale vy zkuste tamhle toho moulu ustřílet. To je tak jediný, co mě napadá. Tak, super. No, podívejte si, ty naše jednotky nejsou schopný to udržet, no. Tady je malá šance na to, aby jsme zvítězili. Jdeme. Zkus tam další charge. Sice úplně zbytečný, ale pojď do něj. Neboj se toho. Hele, tady už ale dostávaj, sakra. Střílejte. Krásný. Okamžitě já se prchej pryč. Dobrý. Zkuste ustřílet. Pokračujeme. Tady už bohužel se mi to prolumuje. Já už tady nemám žádný jednotky, který bych tady sakra využil. Tohle je blbý. Pokračujte ve střelbě. Otočte se sem. Proč vy střelci zase hloupí chodíte přímo do boje? To by mě fakt zajímalo. Hodně by mě to zajímalo. Pokračuj. Jízda nám prchá. Já asi, abych to tady neprotahoval zbytečně, tak to zrychlíme. Takže tady to je otázka času. Můžete bojovat. Pokračuji ve střelbě. Jo, pokračuji ve střelbě, jdete bojovat. Dobře. Takže tady jsme bohužel prohráli. Myslím si, že ani moc ztrát jsme jim neudělali. Což je škoda, sakra, což je škoda. Kolik jste si dali killů? Kolem 60, vy jste dali 133, což je docela slušný, teda musím říct. Tamhle ta strana je úplně vyřízená, i když ty goblini teda to tam hodně slušně držej. Zkus tady dát ještě charge. Každý charge se vyplatí, škoda, že nám tady zbourali tu věž. Slušný. Bojujte. Ještě se snažte ustřílet. Krásně to tam držíte, určí borci. Krásně. Nevím, proč ty zase jdeš do boje. Fakt netuším. Asi se vám tam nějak hodně líbí, ale my to takhle necháme teda dojet už zrychleně. Bohužel, tuhle tu bitvu jsme nezvládli a přijdeme i o město. Což na to, že jsme do toho narvali takových peněz. Tak mi to teda trošku tíží na srdci. Jo, tamhle to už taky ztrácíme.
Ta budova byla zničena, budiš. Tak, hotovo, šmitec. Škoda, ale nevadí. My si řekneme teda, co se odehrálo, hned jak nás to pustí do hry. Že tady dáme nějaký tyhle ty, hele, něco se mi vrátilo. Zkus ještě střílet. Podívejte se, jak ty gobliny tu tam držej. To je masakr. Tak ani nečekal od nich, že takhle dlouho to tam potahaj. Statečná porážka. Kolik jsme jim udělali? 937 ztrát. To docela jde. Orčí borci 143 kilů. To je slušný. Ta bohužel ty jezdci byly úplně k ničemu. A jejich armáda je, dálo by se říct, úplně mrtvá. Takže musíme to brát jako pozitivní, plus tam máme armádu. A já vám řeknu, že ta armáda přežila, kterou jsme měli vedle ve městě. A bojovali jsme proti armádě Apokalypsy, kde bojuje Archaon navždy vyvolený. A dokázali jsme vyhrát, takže opravdu, pokud jste neviděli předchozí díl, tak se podívejte. Myslím si, že to stojí za to, se na ten díl podívat. Ztratili jsme sídlo, no, bohužel, tak... My si teda řekneme zrychleně, co se odehrálo. My jsme v minulém díle bojovali tady o město Zar na Grund, neboli Zarská pláň, kde jsme město získali. Dále jsme si dali bitvu tady o Stříbrnou špici, kde jsme bojovali proti lahmijským sesterstvám. A největší bitva teda se uskutečnila zde o Bouřný vrch, kde jsme bojovali proti teda Archaonovi navždy vyvolenému. A myslím si, že to stojí za to, abyste se na to podívali. Tak, já teda se přiblížím tady k ním. Příštím kole, pokud tam zůstanou, tak je vymlátíme a zrušíme je. Nějaký prachy máme, takže budeme doufat, že to zvládneme. A rovnou přemýšlím, že bys... Jo, a ještě nám vyhlásil válku tady Imrik, což bude dost zajímavý. Já bych ale mohl dát... Vyberte cíl, jo. Chceme dávat výběr cíle, nebo nechceme? Já bych to mohl udělat sem. Dáme sem zase Gorka? Už jsme docela tak na to zvyklí. Tak, máme Gorka. Tady se nám budou teda dělat další jednotky, takže zase budeme úplně naboostovaný. A tady nic nemůžeme dělat. S tebou utíkáme sem. S tebou... Jsme chtěli zaútočit tady na ty mouly. Doufám v tom, že jsem to tak chtěl udělat. A nic nám nepadne. Jak to vypadá, že bychom si to odbojovali? Je to opět město. Takže chvíli vydržíme. Možná to bojovat ani nebudu, protože chci se někam posunout zase. Ta špice, tady si dáme rozhodně zákopy, ať tady máme posádku. Zvedneme tady jámu na lesklý šutry. Což jsou drahokamy, kdybyste nevěděli, ale vy samozřejmě víte. Takže tohle to máme teda taky, tady zvedneme prachy, tady zvedneme teda doupata potvor, náklady na udržování projezdce na kancích, vlcích a pavoucích, náklady na verbování projezdce, hele, může bejt, jak jsme na tom s posádkou tady, žádná sláva a bohužel s tohle armádou zatím postupovat nemůžeme. Tady bych to potřeboval co nejrychleji dobít, protože proti nám jde ten Imrik, ale ten má úplně žalostnou armádu. Takže my tady dáme rovnou asi další bitku. Ať to stojí za to. Čekat nebudeme. Což je možný, že by se nám to vyplatilo, kdyby jsme čekali, ale tím, že se na nás blíže, nebo na nás, no, na nás blíže armády a my se potřebujeme někam posunout a oni teda mají tady ty kryptový hrůzy, jo, mají slušnou pěchotu, a hlavně krvaví rytíři, ty nás tam asi slušně rozsekají. Ale uvidíme, možná ta morálka jim nevydrží, Kaleda zkusíme, Al-Muntasira zkusíme zabít. Dáme zahájit. A tamhle nám jdou posily, jo. Necháme tam asi dojít ty posily, my půjdeme z jedné strany, my bychom to měli jako rychle ukončit, si myslím. Takže to dáme sem. Dáme to sem, máme tady nějaký střelce, tak to
tebe sem, výborně, výborně, výborně. Tak, měli bychom to mít. Dáme tedy zahájit. A já si to tam rovnou posunu teda. Kupředu. Kupředu. Výborně, výborně, výborně. Jdeme posunout druhou stranu. Se omlouvám, jsem se musel trošku podrbat. Či já to být hodně zajímavý. Tak, výborně, výborně. Tebe pošleme sem, tebe sem pošleme taky. A můžeme jít do toho, takže běžte. Začněte rovnou střílet. Ty začni taky rovnou střílet, neboj se toho. Tahle ta pravá strana by mohla být o dost jednodušší. A tohle se nebojím, tohle bychom měli úplně hravě zvládnout, takže klidně běž. Je tam Vargulf, no vidá. Tak to bude ještě zajímavý. Začni střílet na toho Vargulfa. Vy běžte do nich nalítnout. Ty tam běž taky už nalítnout. Super. A rovnou tady začneme trošku vysávati. Což máme velice rádi. A klidně, klidně běžte hele dovnitř. Já myslím, že toto bude hodně rychlý. Tady bohužel ten jich kápo ještě není, sakra. Ale běžte do nich rovnou. Vůbec se toho nebojte. Tebe si nechám ale tady vzadu. Jdeme se věnovat zase tady těm problémům. Tak, super. Super, super, super. Jak to tady vypadá na té straně? Myslím, že to vypadá hodně slušně. Posily asi ani využívat nebudeme. Ono se jim to začíná krásně rozpadat. Což jsem rád. Začneme klidně znovu vysávati. Pokračujte, hele, pokračujte ve střelbě. Co druhá strana? Rovnou běžte do nich nalítnout. Tak, do nich, do nich, do nich, do nich, do nich. Super. Ty to tady zkus prolítnout dolů. Tak, běž, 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 běž. Tak, je něco, co nám tady umírá? Ne, vypadá to zatím, že ne. Super. Trošku to tady ještě teda vylepšíme. Tady, tady zkusíme trošku posílit. A vy tady zkuste hle bojovat. A rozhodně běžte dál, žádný zdržování. Zbytečný. Tak, dobrý. Co druhá strana? Ale já myslím, že bys to měl zvládnout. No, tady to je trošku komplikace teda. Tady koukám, že i ty střelci mě možná... Že tady ty střelci nám prchnou, bohužel. Dobrý. Posuňte se dál, vy začnete střílet. Ty laskavě taky začni střílet už. Dá běž bojovat. Neflákej se tady vzadu a pokračuj. Černí orci taky. Ale tamhle to je špatný, tady to je špatný. Tady jste asi od toho jenom, abyste to nějak zdržovali, jinak to není vůbec dobrý. Zkuste se dostat sem nahoru. Mezitím Grimgor to tady vyřeší. Hlavně ať nám nepadnou žádné jednotky, to je asi jako to nejhlavnější. Tady se jim to krásně teda úplně rozpadá. Tady by neměli mít žádnou šanci. Super. Pokračujeme a klidně myslím si, že můžeme projít. Že bych se toho vůbec nebál. Tak, ty tady zůstaň. Ty začni střílet. Ty mezi tím zkus přesedlat tady na tu druhou stranu. Vy pokračujte hele ve střelbě. Koukám, že tady bouchací spory nám teda prchly. A vy pojďte taky bojovat, hele. Pojďte taky bojovat. Skvělé, skvělé, skvělé. Zombí ty dostávají, takže my to tady krásně prolezeme. Obsadíme jim tady první místo, zalezeme nahoru, zabijeme jim kápa a máme vyhráno.
Tak, super. Když se přemístí na druhou stranu. Vezmu si tam pro jistotu i tebe. Tak, co tady ještě? Vrci, hele. Vrci, vrci, vrci. Sundat. Jednoznačně sundat. Vylezte nahoru. Ty pojď taky nahoru. A tady to je jaký vyřešení. Takže leste. Co je tady to? Kletba. Aj. To snad prolezeme. Jo, vypadá to dobře, si myslím. S tebou ale potřebuju tady teda zůstat. Tady dole nám to teda trošku umírá, tady se ještě snažíme držet, ale taky už dostávaj. Grimgore, pojď, okamžitě, pojď. Hned jak tam dojdeme, máme hotovo. Super. Super. A jdeme do nich, jdeme to ukončit, máme vyhráno. Ještě ho tady trošku posajeme. Vy zkuste teda dojít až sem. Co to je tohleto? Umrčí kára, no vydá. Jsme taky dlouho neviděli. Tak, Grimgore. Prosím tě, pojď. Já myslím, že tady jednou už vyhneš, ale po té jeho krásný plešatý hlavičce a je hotovo. Hlavně tady, prosím tě, nedostaň. Co to je? Zombíci, tak to je v pohodě. Super, dodaš to. Krása. Čekalet, ten by tady měl to schytat hodně rychle. Kryptují gůlové, ty nám tady ani nic neudělali. No vida. A už by se jim to mělo začít teda rozpadat. Jak to vypadá tady na té straně? Jo, hodně dobře. Hodně dobře, začni střílet. Pojď sem. Tady zůstaň už radši vzadu, ať o tebe nepřijdu. Tamhle nahoře byste to měli zvládnout. A mezi tím my tady doděláme ještě ty zombíky. Začít dvakrát máchnout. Ty krásu, ty jsi obří teda. Grimgore, ty bys si taky měl trošku začít žrát, aby si byl takhle mohutnej. Jo, já myslím, že klidně můžeme vlíst tady nahoru. Že skrz ty zombíky se dostaneme a prorvem. Jak se já tam, kam jdete, my chceme bojovat, no, chtít můžete, ale bohužel vám to moc nevyjde. Tak, tady to zkuste dorazit. Tady to je docela trošku průser. Trošku to tady ještě nahypujeme, vy pokračujete ve střelbě. Třeba bych se dostat co nejrychleji sem dolů. S tebou klidně taky, s tebou klidně taky. Podívejte se, jak ta pěchota nám tady úplně dostala. Jo, už by to mělo být. Yes! Fuh. Tak příště si musím dát bacha na tu stranu. Málem nám tady padly jednotky. Ty pumpovozy musíme se naučit lépe používat. Ale ono zase na dobývání města je to dost složitý teda. Jako na nějakým poli by to bylo dost jednoduchý, bych to využil ze stran. Jak jste mě to učili, tam by to šlo. Tady hlavně ty kryptový hrůzy, no, tam to hodně potahali. Ale hlavně jsme přežili, město si zabereme, chvilku si tam dáme dokupy. A furt musíte brát v potaz, že tohle to není úplně ta naše nejlepší armáda, kterou můžeme mít, jo, takže to chce trošku času. Proslulá jednotka. Šarlatoví zabijáci, no vida. Lahmijské sestry to bylo zničeno. Což je přesně to, co jsme chtěli. A já rovnou teda zkusím tohleto pospojovat. Rovnou si tady vezmu tyhle ty jedny šarlatoví zabijáky. Plus si tady vezmu ještě to gorkovo kladivo. Plus si tady vezmu tyhle ty prasata. A tím jsme skončili.
Jakoby dáme nějaký zkušenosti, hele, dáme ti rozhodně obranu, ať vydržíš ještě víc. Jo, ty máš toho víc, dobře. Rychlost doplňování ztrát jednotek, plus 30% pro tohoto šlechtice, armáda šlechtice, doba uzdravení, výborně, to bereme. Tobě tady zvedneme rozdavač ran, jednoznačně. Ty seš kluskej až moc, hele, ale tobě budeme chtít dát trošku přesnosti. Případně mistr protiútoku, hele. Se ti nějaký mohl šiknout. Tady ti dáme určitě sněť duše a dám ti tady zkázu nebo vysávání života. To bude dost dobrý. Takže, vy jste se dali dokupy, máme 20 armádu. A tady se hýbat bohužel nemůžeme. Tady jsme ten poslední krok udělali, takže v příštím kole na ně zautočíme. A můžeme rovnou, abych na to nezapomněl. Tady ne. Tady mi to přijde, že to je zbytečný, protože my od tady to přijdeme. Ale můžeme to tam dát. Ale jdeme dál. Jdeme zkouknout další kolo, co na nás čeká a co nás nemine. Jo. Dobře, něco jsme pobili. On se nám tady určitě dá dokupy, ale my s Grimgorem co nejrychleji teda... Hele, oni tam mají ještě jednu armádu. Tak to není dobré. To není dobré. Hele, dohoda vnútočení a tisícovku, Novida Azogu. Vítej tady v partě. Vítej tady v nejlepší skupince, hele. A můžeme spolu začít nějak komunikovat. Bo jakýmkoliv způsobem, hele, jsem ochotnej využít a udělat s tebou všechno k tomu, aby jsme byli přátelé. Konec divokého honu. Nurglova hniloba. Negativní růst, super. Máme vždycky rádi. Tak, my máme armádu docela fresh. A tady ty armády bychom měli porazit, jako nebojím se toho, že bychom měli prohrát. A já jdu kouknout ale sem. Takže, ty je tady běž rozsekat. Výtečně. Město si beru zpátky. Samozřejmě jsme tam zboural úplně všechno ty... Hlupáčku. Takže tohleto rozšíříme. Tohleto nebudeme, protože tady vlastně jsme chtěli dát... Dáme tady vládnutí, jednoznačně. A proč jsem tady něco nepostavil? Můžete mi to někdo vysvětlit? My si tady dáme asi tady skrýši kořisti. Musel být špatný. Tak jo, hele, tobě dáme teda odolnost vůči střelám. Dám ti tady hledač nepřátel. V příštím kole poběžíš a půjdeme zrušit zase tady ty mouly. Tady tu armádu tady můžeme nějakým stylem jako udržovat. To nebude zase takový problém. A přemýšlím, že teda s váma bych šel někam sem. Dáme si tady přepadový postavení. Mezitím na ty trpajzlíky se mi jako moc nechce, jo? Co si budeme nalhávat. Tam se mi moc nechce, takže já přemýšlím, že zkusím s touhle armádou odejít. Oni tam nebudou schopní podle mě dojít. Ale mně by se tady ty města líbily, sakra. Tak moment. Hele, já půjdu s tebou sem, protože já potřebuji si pomoct tady dole. Dáme další kolo. Jako my máme už docela... velkou říši, nebo velký území, mnoho provincií, mnoho měst. Je teda pravda, že už máme za sebou asi 70 tahů, což je taky masakr. Ale uvidíme. Spíš zajímají ty trpaslíci, mě tam strašně v té stříbrné špičce, mě tam docela brzděj. Kouzlo živelné pohromy, budovy byly poškozeny, kde zas? Tohle se fakt vyplatí. Tak, hele.
Ty skočíš sem. Tady je vypleníš laskavě. Pak skočíš sem do toho kamenu. A začneme tam zase trošku bombardovat. Co ty na to? Tady zvedneme prachy jednoznačně, protože jsme fakt na suchu. Trpaslíci, hele, já bych potřeboval s tebou dojít sem. A tě vidím. A mezi tím, tobě dáme teda těžko zasažitelný. A rovnou se teda s tebou někam přemístíme. Půjdeme sem. Tady zvedneme zase prachy. Docela přemýšlím, že bych si to tady s nima šel rozdat. Co vy tady máte? Lučišníky, máte tady kopiníky, tohle se jako moc neobávám. Takže si to s nima jdeme rozdat. To jako beze srandy. Vyšší ztráty, to mě vůbec ale netrápí. Já si počkám teda a budeme obklíčovat. Oni mezi tím by se neměli doplňovat, to je jedna věc. A pokud se nepletu, tak by měli ty jejich posádky tam začít umírat. Máme 18 a minus 15 za kolo. To bude jako krásný příjem v příštím kole. Tebe jsme mysleli. No, bude to zajímavý. Já bych hlavně chtěl tu bitku. Já myslím, že v 8. díle bychom si mohli dát tu úkolovou bitku. A tohle je přesně to, co jsme chtěli. Takže jdeme na to. Ukazuje nám to teda, že budeme mít úplně brutální ztráty, ale já tomu jaksi moc nevěřím. Jdeme na to. My využijeme, protože jsme chytří, jsme šikovní a jsme patragonovci, tak my využijeme naší tady tajnou zbraň, což jsou jiní tvrdáci, je to vák, a ty budeme chtít využít, případně je nechat umřít. A až potom tam naběhneme s naší neúplně silnou armádou, to jako nechci říkat. Potřebovali bychom to předělat konečně na ty černý orky, ale. Tak, posily přijdou za jak dlouho? Za 6 vteřin, takže to je úplně to, co jsme chtěli. Mezitím, my teda se tady roztáhneme. Tak. Tak. A tak. A známe teda, co to je tady zase za místa. To vydáme takto. To vydáme takto. Vás necháme tady uprostřed. Vás dáme takhle bokem. Měli bychom to mít. Takže dáme zahájit. Tady je docela blbá pozice, musím říct. Okamžitě běžte. Výborně. Sakra, co to je tady za ty místa? Tak, běž sem. Běžte tady na tu stranu. Vás dáme sem na tu stranu. Dáme to pustit. Ale vás dáme takhle tady bokem. Ale vás budeme chtít určitě poslat sem. Protože vás budeme chtít využít. Jsme chytří. Jsme velice chytří. Takže běžte takhle bokem. Tady zůstanete a budete taková naše úderná tady zprava. Mohli by na nás jít teda. Co si budem. Oni podle mě taky čekají na posily. Tak, dělej. Tak. Už tam budem. Co je tohleto? Imrik. 130 zbroj. Na toho budeme muset poslat teda Grimgora. Ten by se s ním mohl vypořádat. Quintara nějaká, 110 zbroj, taky docela ženská tvrdá, ta by se mi hodila do života. Takže bych to viděl, že vás pošleme někam tady. Vás pošleme takhle bokem, hele, už to zpomalím. Tak. Vy laskavě běžte za ně. Vy běžte dopředu.
A vy mezi tím teda začnete střílet. Nebojte se toho, co to je tohleto, dračí princové, no, ty by nám už mohli udělat nějakou neplechu. Wow. To je Imrik? Ne. Takže běžte, okamžitě. Běžte dopředu. Tyjo, to je úplně blbá mapa tohleto, jako co si zase budeme nalhávat, tohleto je pěkně blbý teda. Vy zkuste tohleto zrušit, hele, s tebou zkusíme prchnout. Se mi nelíbí, zase je to rychlý. Musíme se zbavit, hele, tý distančky, mě tohleto úplně irituje. Distančku pryč. Distančku pryč. A já bych byl docela rád, kdybyste začali střílet, buď na toho Imrika. Případně vy zkuste střílet tady na to slunečního draka. A vy zkuste, hele, rovnou bojovat. A tady už nám to začíná teda trošku chřadnout. Ty už tam laskavě naběhni. Ty tam použij všechno, co můžeš použít. Vy zůstanete tady vzadu. A vy běžte do nich. A vy mezi tím začnete laskavě střílet. Tak, dobrý. Grimgore, prosím tě, běž tam už. Tohle nevypadá dobře. Tohle nevypadá vůbec dobře. Tak, běžte do nich. Oj, Grimgore. Tady máte Imrika, jo. A rovnou se tady do něj zkus pustit. A ty zkus rovnou tady něco takového udělat. Tohle vypadne hodně blbě. Tohle je hodně blbý. To se mi vůbec nelíbí. Grimgore? Tá, dobrý. Tohle je sakra blbý, hele, sunejte ho už. A já už tady nemám moc pěchoty, můžete mi vysvětlit laskavě, co vy tady děláte? Zkuste se laskavě zaměřit tady na ty lučišníky, to je jedna věc. Začni tady už laskavě střílet. Co my tady vytváříme, to teda nezná obnoby. Obnoby taky, ale obdoby. Začni střílet a dělej. A Grimgore, ty nejsi žádný páprda, co bude spěchat zpátky, takže laskavě se vrať zpět. Dělej, zabho. Vrať se zpátky. Ty pojď bojovat. A vy ho tady už sejměte, toho Imrika. No. Sejmout. Ne, on prchne, to si ze mě děláš srandu. Sejmout, pojď sem. Začni tady vysávat trošku, znova to stopneme, začněte ho tady kropit. No.
Nech mi tu bábu. Nech mi tu bábu, laskavě. Nádhera. Nádhera, nádhera, pokračujeme. Začněte to kropit. Laskavě, ty se vrať zpátky, nebo něco tady zkus provádět. Výborně. Běžte tady pokračovat. Nádherná, nádherná práce. Tak, začín to tam kropit. Vy zkuste tady do nich nalítnout. To jsem trošku teda fakt pokazil. Začín tady střílet laskavě. Vy pokračujte tady ve střelbě. Pokračujte tady ve střelbě. Ty běž bojovat. Fú, tak tohle to je strašný. Tak, kde tě mám vůbec? Tady, dobrý. Bábu tady někde máme. Tak, dobrý, už by to mohlo být u konce, ne? Kde máme prasata a kde máme všechno? Jedem. Běž to nahánět. Běž to nahánět. Tady už jsme to prorvali, výtečně. Tak tohle to je hodně zajímavý teda. Hlavně, že tady dělám mistra Obi-Wana, jak to tady úplně krásně zvládnu. A pak tady jako zbytečně pláču zase nad rozlitým mlíčkem. Tak pokračujeme. Hlavně já jsem chtěl počkat na ty, že jo? Já jsem chtěl počkat na Vák, aby to tam vyřešili. Ale ten Imrik teda, to jsem čuměl. Tak běž za ní, vůbec se toho neboj. Vy tady zkuste nalítnout do těch střelců, laskavě. Vy tady pokračujte boji. Tohle už snad zkusíte vyřešit. Začni střílet. Jo, je to tam, je to tam. Střílej, distančku si dej laskavě pryč, už ti tady říkám po milionkrátý a jedeme. Běžte je dohánět. Kde tě mám? Pojď to tady vyřešit. Yes! Jo. Katastrofa to byla. Zavřete oči, nic nevidíte, vidíte jenom výhru. Mějte sem fanfárově, Pyrrhovo vítězství. Ale ukazovala nám to, že ztratíme dost jednotek a Patragon... evidentně nestratil nic. Takže co říkáte? Is good? No. No. Quintara, no, ta si nezabila nikoho. Střelci teda zase úplně... Čumím, že ty kopijníci zase vydrželi, ale... Hlavní je, že jsme porazili jejich armády. My se dáme dokupy, hlavně budeme chtít Grimgorovi vytvořit nějakou silnější armádu, ale my zatím nemáme čas na to, aby jsme verbovali. Takže my až někde pozbíráme nějaký prachy. Tak, hele, ztratili jsme jednu jednotku, tak to je super. Tak my někoho naverbujeme, tam vytuníme nebo vybudujeme armádu, kterou budeme chtít udělat pro Grimgora a pošleme. To je přesně to, co jsme chtěli, 11% určitě berem. Jo, super. Jsme zvládli. Se mi moc líbí. Zase jsme toho moc neudělali, ale možná tady zabereme město. A hlavně tady Quintara je úplně v nesnázích, protože neví, co má dělat. Bláhová ješitnost. Samozřejmě si dáme, uvidíme, kdo je tady bláhovec. Nepřítel byl zabit. A do příště, než budeme pokračovat v dalším díle, tak já se podívám na to, co můžeme dát za brnění nebo za oblečení a do příště to udělám. Pro orčí borce, divoký orce, tohle to není špatný, ale já bych spíš chtěl. Bleskový úder by nebyl špatný, rozhodně dáme. Dám ti tady ještě obranu, ta je u tebe trošku slabší. A mezi tím mečem a štítem, jednoznačně. Tobě tady dáme mistr protiútoku.
A tobě, bábo naše, bych to viděl na sněď duše na trojku, případně úhyb. Ať taky teda trošku vydržíš. A můžeme bojovat bez toho, aby jsme měli ztráty? Samozřejmě, že nemůžeme, takže zatím dáme obklíčení. Koukneme na to, jestli trpasíci se nám někam posunuli nebo ne. Vypadá to, že stojí na místě, ale oni jsou tady už. Takže tím pádem bohužel tuhle armádu nebudeme moci využít, jak jsem chtěl. Takže se vrátíme zpátky. Zkusíme porazit tady Ungrima, což bude asi záležitost příštího dílu. Tady přemýšlím, že si ještě něco naverbuju. Ty vejce z bažin bereme. A kouknu se. Aj, sakra. A sakra. Tak jdeme zpátky. Jdeme sakra zpátky. No, tak příští díl teda, nebo příští kolo ještě bude dost zajímavý. Tady bych sakra potřeboval něco s tím udělat. Dvě jednotky, jo. Tady se obávám, že tahle dostane. Tady se trošku bojím, střelce máme. Kde se bude bojovat? O město, že jo? Jo. Hele, obětujeme to. Tak, super. Super. Proslulá jednotka odblokovaná, velký oživlá modla. No, provincie je naše. Super. To si dáme rozšířit, zvedneme tady prachy, dáme sem posádku, vládnutí. Modla, ta by se mi dost líbila, ale já bych potřeboval vytvořit ty jednotky, sakra. Ale berem. Bude nás to stát dost, ale máme 20. Tobě tady budeme chtít dát velký chlapy. Mlaďte je rychlejc, no bezvá, konečně. Mister protiútoku na trojku a tobě, bábo, dáme jo. Tady purpurové slunce. To uvidíte potom v akci, to mám strašně moc rád. Tady bohužel ztratíme tohle město, to se nedá nic dělat. Se nám to sebere docela dost peněz. Technologii nevím kterou, protože já na to nemám. Pro jízdu divokých orků, to by nemuselo špatný. Dáme nejdřív tohle. No, tak teď to přijde. Takže kde se nám to pokazí první? Bude to na severu, nebo to bude tady, nebo kde to bude? Hele, oni obsazují tady, jo. Se na to vyprdnu asi. Vrátíme se s touhle armádou, co jsem měl udělat předtím. Jsem měl obětovat tady ty špice, ale tam zase máme prachy, což je škoda. Sídlo je obléháno. Boji zlikviduj tohoto šlechtice. No, jasně, já bych rád, jako, ale no, to není žádná jako prča. Hele, my půjdeme sem. Tak. Nejde, jo? Super. Takže oni mi tady zničí zase tohle město. Klasicky. A tady nám běží tahle armáda, což zase není takový problém. S touhle já teda okamžitě běžím sem. A tady přemýšlím, že bych teda běžel kam? Nechcete se mnou dohodu? Ne? A kosti chřasti? Konfederace taky ne, aby se mi šikla zrovna. Ale vy dostáváte, takže by to mohlo být. A hele, přemýšlím, že bych s váma někam běžel.
Koukám, že vy bojujete proti Imrikovi, nejspíš, je to tak? Jo, bojujete, jsme parťáci, ale bohužel nám to je k ničemu. Hele, já přemýšlím, že bych s váma někam šel, ale nevím kam. Tady, když na ně zautočím, tak samozřejmě šanci nemám vůbec žádnou. Posádka nám umírá, jasně. Takže to uděláme asi takhle, následovně. Půjdeme někam sem. Půjdeme jen trošku naproti. Dáme si poslední kolo dneska. Na technologii budeme pokračovat, nějaký ještě zásoby máme. A teď jsem zvědavý, co udělá. Prosím, ať ještě jedno kolo, dvě kola vydržej. Trpaslíci, ať na mě taky nechoděj, ať na mě nikdo nechodí, hlavně, a oni už to zabrali. To je blbé. To je sakra blbé. Kurník šopa. No. Já si myslím, že bychom jim tam mohli jako napáchat nějaký ztráty, ale nebude to nic slavného. Já vůbec tou armádou tam neměl běhat, já potřebuji vysekat tady ty armády apokalypsy, takže zkusíme teď znova napáchat co největší ztráty, poslat tam tu armádu, co máme, a pak už ho zlikvidujeme a zničíme i to město a pak jim dorazíme zase všechny ty města a vrátíme se zpátky a já už doufám, že už tam nikdo nezjeví, což to není normální. Od začátku bojovat tady proti Archaonovi. Tak, dobroš. Z jaký strany jdete, hele? Kde bych vám mohl udělat co nejčí ztráty? Tady jsou nějaký démonky. Takže my budeme chtít určitě bojovat... Já na ten vršek bych si rád jako udržel, ale není tady nic, co bych si tam mohl dát, jako to je docela blbý. Máme ten Archaon a temně vyseká. Hele, tohle je dost blbý, jako. Už tady není nějaká barikáda nebo něco, co bychom si mohli udělat. Proč je to tak úplně blbě udělaný? No, tak počkej. Hele, sem si dáme střelce. Tak. Tady to půjdeme zatarasit. Zkusíme jim udělat nějaký ztráty, jo? Je možný ale, že půjdou tady odsaď. Ale to uděláme takhle. Dáme zahájit. Necháme se překvapit, co tady vymyslejí proti nám. Ale na druhé straně nejdou, takže to nemusíme řešit. Tady to zkusím potom zatarasit. Sem dáme věžku. A tady to zkusím bránit. Pokud zvládneme teda odolat a odvrátit tady tuhle armádu. Vy laskavě začněte střílet, co to jen půjde. Tak, a začni. Začni. Pojď se přiblížit. Tak, běžte bojovat, ty se na to vyprdni. A ty to tady pojď zadělat. Ještě tady na druhou stranu. Pojď.
A začněte střílet. Začněte laskavě střílet. Musíte ustřílet to, jak jen to půjde. Ty běž tady bojovat, tyhle ty válečníci nebo bojovníky tady, psy, váleční psy byste měli úplně v klidu a hravě porazit. Vy se to tady snažte ustřílet, kluci. Střílej, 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 bojuj, bojuj, bojuj. Třeba bych věžku a nějakou lepší, ale. Dobrý. Dobrý. Pokračujeme. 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 No, vypadá to zatím slibně. Vypadá to zatím slibně. Dělej, ale dělej. Pobíte jich co nejvíc, ztrácíš vítěznou pozici, ale to mě vůbec netrápí, jo, já potřebuji tyhle ty ňoumy porazit. Ale vy střílíte nebo nestřílíte? Vypadá to, že jo. Ty věce, dělej. Nebudu čekat. Jednoznačně nebudu čekat. A začni střílet na druhé straně, začni střílet na druhé straně. Vy pokračujte v palbě. Tady by se mi hodila nějaká věžka. Aj, aj, kolik toho máš ty? Hele, pojďte to řezat už, ale... Můžete se přiblížit, to bude hodně bolet. Potřeba bych tady nějaký jednotky na druhou stranu, potřeba bych tady na druhou stranu. Můžete bojovat. Pokračujte ve střelbě. To je konečná. To je bohužel konečná, panstvo. Běž, běž, zkus ho ustřílet, ale nic neslibuji. Tady nás držej psy, to taky nechápu. Třeba bych tohle, no, to by bylo lepší pro nás, to by bylo hodně lepší. Chce tamhle to zase. Zatracený, no, tak ty nás projedou jak máslem teda. Střílej. Třeba bych kouzla nějaký. Když se nám tady poštěstilo. Ne. No, dobrý. Dobrý, tak to si zhale Archeone, to jsi mi tam pomohl. Já mám trošku hele, lepší asi zbroj jak ty, takže tady jsme strašně zachránil život. Střílej, ale střílej, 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 yes! Bojujte, bojujte, bojujte. Vy se snažte ještě ustřílet. A bacha. Nic. Jedem, jedem. Dobrý, dobrý. Střílejte, ale střílejte, střílejte, střílejte. Pacha na druhou stranu. Já myslím, že ty ztráty tady uděláme pěkný. Se nemáme rozhodně za co stydět. Dobrý. Jo, to je pěkný. Je škoda, kdybys to hodil tamhle, bylo by to lepší. A běž si tady přemístit na tu druhou stranu, hele, tady to snad zvládneme sami ještě. Ale vy běžte, hele, běžte sem. Vy se stáhněte dozadu ještě. Takže zkusíme ještě samozřejmě bojovat. Nejsme žádný tady... loutky, co by se na to vykašlali. Tak a pokračujte, pokračujte, pokračujte. Tady by bylo fajn, kdybyste si něco hodili, ale ty tady zkus střílet, co to jen půjde.
A ty laskavě taky střílej. Tak, dělej. Buď tady, laskavě střílej, děkuji. Pokračujeme, hele, oni se nám tady vracejí ještě. Už tady klidně zůstaň vzadu. Ale vy střílejte, hele, máte prd kill, takže dělej. Pěkný. Super. Tak, běžte se přemístit, běžte se připravit. Laskavě střílejte, co to jen půjde. Můžete tam trošku zaměstnat. Jenom trošku. Tak, co ty věšky, ale? Třeba bych něco od vás, abyste fakt kropili. Jo, hele, možná. No, zapsi tam ty jednotky. Střílej. Ne, hotovo, škoda. Ale bylo to hodně jako těžký, hodně zajímavý. A šanci by tam ani nebyla asi, no. Měli jsme málo silných jednotek. Ještě se snažím tady něco pomlátit, ale vidíte sami, že jim zbylo teda sotva pár jednotek. Statečná porážka, si taky myslím. 944 ztrát, Archon 217 kilů, tyjo, to je blázen. Nevadí ale, vůbec nevadí. My tohle teda máme. Já tam skočím s tou armádou, zkusím je vysekat. I kdyby nám zautočili na tohleto město, odkud odejdu, tak by to neměli dobít. A pak bych to viděl, že příště půjdeme konečně na to jejich město, aby jsme se jich zbavili úplně kompletně a navždy. Doufám teda, že to bude navždy. Zrušej mi to, no jasně. Jo. Tak to začíná být pěkně zajímavý teda. Hodně pěkně zajímavý. Takže sídlo bylo srovnáno. Takže tohle to máme takto. Vyvinuli jsme technologii. Nová mise. Tak, jak to tady vymyslíme? Docela by mě zajímalo, kde je ten blb. Tady. Takže doufám, že do mě půjdeš. Hlavní město by si dobít neměl, kdyby se snažil jako sebe víc. Takže tohle to bychom měli. Tady se trošku bojím, teda jak to dopadne. A hele, kde je ta armáda? Víte někdo? Nevíme. Hele, my tě tady obejdeme, tebe zrušíme. I kdybychom tady přišli o tohleto město skrz tady těch trpaslíků, tak se sem potom vrátíme. A na tohle bohužel budeme muset asi kašlat zatím. Tohle si zabereme potom znovu, hned jak tady ty zabijeme, tak půjdeme sem. Tady bychom to měli úplně v klidu vymlátit. A to je asi všechno, co jsem vám dneska chtěl ukázat. Já doufám teda, že se vám dnešní díl líbil. Opět trošku teda chaos, matek. Něco málo jsme teda se získali, něco málo jsme odbojovali. My se tady zbavíme tady Skarsnika, toho vymlátíme a začneme pokračovat tady v dobývání s Grimgorem a jednu armádu vyšleme tady na trpasíky, což by mělo být potom úplně easy. Což nebude easy, ale musím tady hrát trošku tvrdýho. No nic, mějte se hezky a zase příště. Ahoj.